Místo Brněnská přehrada. Datum 12. říjen 2013. Čas 11 hodin dopoledne. Téměř 2000 běžkyň a běžců se vydávají na trať 4. ročníku běhu TriExpert okolo Priglu. A stejný počet také proběhne cílem. Někdo za 40 minut, někdo třeba za 2 hodiny. V každém případě je to síla a pro vás je tu malá ochutnávka. Schválně najdete sebe nebo někoho známého v tom běžícím davu? V příštích týdnech pro vás zpracujeme obsáhlejší video ze závodu i z celého toho mumraje okolo něj. A věřte, máte se na co těšit. Takže brzy na viděnou. 4, 3, 2, 1, 1! Thank you.
We'll be right back.
Já jsem hrozně šťastná, že jsem to ve zdraví doběhla. Evča Čechová, Sable jsou sobě vlastní.
nashledanou příští rok.